Naše miminka po první noci. Maminka Ajša už se trošku naučila, co s nima. A už se od ní nehnou. Už jsou u maminky a dlabou. Jeden přes druhýho dlabe. A pak vždycky odpadnou. Protože jsou to prťouzové strašný. A Ajša je šikovná maminka, hodná. A i přes operaci to zvládla a má je ráda. Hele, žlutej, jak má rád maminku. Hele, miminka. Všechny najednou. Máma tady s nima nespala celou noc, protože to jsou prťousové a neumějí se sami přisát, taky musí máma pomáhat. Máma lidská. Čtyři kluci, 4 holky, všechny zdraví a živí.